Toto video je jedno ze 7 videí k výročí 350 let od úmrtí učitele národů Jana Amose Komenského. Máš aspoň trochu rád dějepis? Pokud ano, tak si zkus tipnout, jaké století v historii lidstva bylo tím nejkrvavějším stoletím. A bylo to... Boom! 20. století. Ano, to století, které nedávno skončilo, bylo nejkrvavějším století v historii lidstva. A děsivé na tom je, že lidstvo bylo ve 20. století na vrcholu. Poznání, medicíny, vědy, techniky, filozofie. A přesto jsme se k sobě chovali hůř než zvířata. Stejně jako dnes, ani tehda ve 20. století, politika moc lidí nezajímala. Protože je nesmysl, abychom zde měli 2 nebo 3. Jenže najednou jim začaly před domem jezdit tanky a začalo jim bušit na dveře gestapo. Gestapo. Nechci strašit, ale trošku děsivé na tom je, že pokud lidstvo na vrcholu dovedlo takhle zkazit 20. století, tak kdo ví, jaké bude to naše 21. století. Prostě neexistuje žádná kouzelná víla, která by přiletěla. Tink! A 21. století bude pohádka. Hele, zatím docela dobrý s tím naším 21. stoletím. Ale musíme se zajímat o dění kolem nás, protože... Aby zlo zvítězilo, stačí, když slušní lidé neudělají nic. Jenže, že jo, politika. Politika je svinstvo. Do politiky jdou jenom lidi, co chtějí prachy zadarmo. Politici lžou a kradou. Hele, nikdo nemá rád politiku. Jenže politika nás prostě ovlivňuje. Blaho jednotlivce není možné bez blaha celku. Autor předchozí věty prožil 2. nejkrvavější století v historii Evropy, 17. století. Hrůzy 30leté války. Představ si, že by ti přišel dopis, že musíš do 6 měsíců opustit svou zemi. To znamená věci, kamarády, rodinu i svýho křečka. S tím, že teda tu zem opustíš a doufáš, že se tam zase vrátíš. Jenže v cizině strávíš 42 let až do své smrti a zpátky domů se nikdy nevrátíš. A tohle přesně zažil Jan Amos Komenský. No dobře, s tím křečkem je to kec. Když Komenský viděl všechnu tu hrůzu, říkal si: co je špatně? What the hell is wrong with you people? A přišel na to, že ty a já a všichni lidi máme problém s 2 věcma. Pýchou a sobectvím. Každý si o sobě myslí, že jen on sám má pravdu. A že ostatní jsou blázni. Každý se stará a usiluje jen o své vlastní dobro a o ostatní nedbá. No a jestli to platí u mě a u tebe, tak co teprv u politiků? Moc korumpuje. Absolutní moc korumpuje absolutně. Proto Komenský přišel na to, že potřebujeme hlavně politika, který má nejenom dobrý mozek, ale především dobrý charakter. 3 znaky, jak poznáme dobrého politika. Za prvé je vzorem ve statečnosti, pravdomluvnosti a sebeovládání. Za druhé je tu pro druhé, ne pro sebe. Není to despota, je to služebník. Za třetí je pokorný, zná své srdce, ví o svých chybách a nebojí se je přiznat. Protože vnímá, že nad ním je
jiný král. Bůh. Někdo, komu se bude jednou za svoji vládu, za své chování zodpovídat. Jak by vypadala naše společnost, kdyby jsme měli dobrou politiku, která by byla poučená z chyb minulosti a kdyby jsme začali brát starost o věci veřejné vážně a sami se o ní zajímali a třeba do ní i přispěli. No třeba takhle. Tři návrhy. Za prvý, zajímej se o politiku. Poslouchej informace z více stran. Za druhé, vybírej politiky, kteří jsou vzory v chování, jsou tu pro druhé a mají pokoru přiznat chyby. Za třetí, pokud k tomu cítíš povolání, vstup do politiky ty sám, třeba do školního parlamentu, nebo pokud ti je 18, tak do místních zastupitelstev. Ten, kdo neovládá sebe, nemůže vládnout druhým.